Třetí ročník rodinného výletu přilákal řadu milovníků českolipského pekla. Jedná se o národní přírodní památku, která se i letos dočkala svého jarního odemčení. Romantické údolí, které vede kolem Robečského potoka, je nejvíce navštěvované právě na jaře, kdy tu rozkvétají tisíce bledulí. Skalnaté údolí protkané průlezy a skalními tunely nechal počátkem 19. století upravit hrabě Vincenc Karel Kounic, který byl majitelem tohoto zámku v obci Zahrádky na Českolipsku. A právě toto místo se stává už potřetí výchozím bodem jarního výletu, který pro turisty připravilo město Česká Lípa a obce Zahrádky, Sosnová a Kvítkov. Dá se odhadnout, kolik návštěvníků každoročně do pekla zavítá? Ptám se starostky obce Sosnová Jindřišky Halasníkové. Zaznamenán byl rekord 22 tisíc návštěvníků během roku, což teda teď v covidové době samozřejmě nebylo možné. Ale trasa je úžasná v tom, že je určená pro všechny věkové kategorie, včetně malých dětí, a dokonce ji projedou i maminky z kočárky. O symbolické odemčení pekla se svými klíči postarali všichni starostové, respektive jeden starosta a tři starostky. Nechyběla ani slavnostní fanfára v podání základní umělecké školy z České Lípy. 5-kilometrová trasa peklem vede od zámku v obci Zahrádky do osady Karba, která se pyšní řadou roubených domků. Nelze si nevšimnout ani železničního viaduktu s 5 pískovcovými oblouky, který je vysoký 24 metrů a dlouhý 209 metrů. Vybudován byl v letech 1897 až 1898 a dodnes je funkční. Ano, viadukt je funkční a spojuje Českou Lípu s Holosicema a je to jeden z nejdelších viaduktů vůbec na dráhách České republiky. Viadukt byl před minulým rokem opraven a opravdu je ve stavu, kdy je to radost se tady dívat, když tady projíždí ty motoráčky a chodí zde spousty lidí na bledule, tak rádi si to tady prohlížejí. Peklem vede naučná stezka s informačními tabulemi, které informují o výskytu chráněných a ohrožených druhů rostlin. Protože odemčení pekla patří mezi výjimečné události, na trase se objevily také pohádkové bytosti. My dneska máme třetí ročník odemykání pekla. Dneska je tady hojná účast, což je krásné. A po cestě lidé mohou vidět krásná zastavení, kde budou plnit děti úkoly, budou tam pohádkové bytosti, je tam zastávka i na kozí farmě, kde děti z rodiči uvidí vlastně, jak probíhá výroba kozích sýrů a různých kozích produktů. A procházka tímto územím přírodní rezervace Peklo, je nádherná, nejenom naučná, ale člověk může načerpat plno energie z této krásné přírody. Neprostupné údolí pekla sloužilo v období 30leté nebo prusko-rakouské války místním lidem jako úkryt před vojenskými oddíly a pruskými verbíři. Později, tedy v době, kdy peklo začalo sloužit k odpočinku, se povedlo tento Robečský potok splavnit a místní smetánka se romantickými zákoutími plavila na lodičkách. Dnes najdete po celé trase řadu míst k odpočinku. Projít se můžete po dřevěných chodnících a procházet se dá také přes různé můstky. Paní Marie z České Lípy se vydala na trať se svou vnučkou poprvé a jak prozradila, určitě ne naposledy. My chodíme s vnučkou na výlety poměrně často a dneska je krásný počasí. V pekle už jsme několikrát byli, ale tyhle akce se zúčastňujeme prvně. Přišlo mi to pro 5letou holčičku vhodný. Zhruba uprostřed trasy narazíte, jak už zmínila paní starostka České Lípy, na kozí farmu Nový dvůr, kterou v prostorách statku s 200letou historií postupně budují manželé Krejzovi. Farma se zaměřuje na chov české kozy hnědé, krátkosrsté, a na produkci kozího mléka i na produkci výrobků z kozího mléka. Ochutnal také Vladimír z České Lípy. Ale jsme si luxusní nakládaný sýr Gouda. Bomba. A ještě jsme tady koupili nějaký čerstvý sýry, jako vždycky, když tady chodíme. I když trasa peklem není příliš náročná, po 5 kilometrech vyhládne každému. Proto čekalo na turisty po návratu do obce Zahrádky malé občerstvení. Nechyběly ani palačinky, které připravila Charita z České Lípy.
Třešničkou na dortu pak byly živé kapely, které zpříjemnily sluneční den všem, kteří na Českolipsko dorazili.